jako to bylo hodně troufalý, ty vole, jako. Vole! A tohle tady převádí autoškola, jo? Já projel. To tvoje chyba je, ne? Když jsem zaparkoval jako druhá. No, takhle to odházím u stavby. A to bude stavba. Tohle první hlídka policajtů, co to potká, tak to mám zastavit, sebrat tomu technickou a nazdar, objedni si hotovku, oprav si to, zajít si znova na STKčko. Tak oni místo toho, aby najeli do toho pravého pruhu, aby se dalo jezdit, tak oni zůstanou vyset v tom levém. Jako proč? A pravý pruh je teďka prázdnej, místo toho, aby tam jeli a stály auta. A pak paká. Hlavně, že jde 30 a tady se na chodce úplně vysere. Co tam ten kůžel dostal? Tady to ukážu, jo. A teďka ani v jednom zrcadle nic nevidím a uslyšíte cvaknutí, tak to je plyn na doraz, jo. Teď nic nejde, chci jet, já mám plnej.
A teď by tam něco mohlo být. No, přesně to stalo. Jo, tam je. Proč se psere sem do teď? A zase, hned si tam bude spát, on nemůže normálně v klidu dojet plynule nakonec, tam se nějak plynule zařadit. Ne, on tam prostě bude spát za každou cenu. Ale dojet krásně nakonec všichni. Ačkoliv tady zvyk neplatí, tak prostě normálně rezikovat, protože nic lepšího a plynulejšího prostě neexistuje. Je to prostě takový problém. Furt se tam všichni musí spát hned na začátku nesmyslně. Dovolte mi takovou malou vsuvku, krom toho, že vás chci požádat o odběr a o palec, tak abyste pochopili moje videa. Ačkoliv záběr z kamery vypadá takhle a zdá se, že místa je tam dost, tak ve skutečnosti to vypadá takhle. Díky za pozornost a užijte si zbytek videa. To je debil! To je debil! Zapresený vyslý mysli, do konce života to bude mít vliv. Já ty vole. Řeď ať jede šlip. Myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.